protože je to to, je to dneska zaměřený na Hniličko. My budeme mít 20 let života. Hniličko to je taková jakoby, takový indiánský kmen Hniličko. Ty lidi, co tam s tím už jsme, co tam tudy prošli, co zemřeli i co se narodili nám děti. A tak nikdo jiný show nemá. A on to navíc napsal, takže mi přišlo docela vhodný se tady sejít. No. Ale třesu se, protože on to neví, kdo přijde, že přijde Hniličko a že má mluvit o Hniličku. To jsem zvědavá, o čem budeme mluvit. Já budu dělat, když se mi to nebude líbit, budu dělat jako v kufru, nevím dál. Ne, to měj nikdy. To měj nikdy. To já nevím, co teď se mu honí hlavou. To ani nesouvisí se mnou. To je něco, co s ním právě. Já mám sebou jídlo. On je mu nejvíc zacpete hubu, když mu dáte něco do ní. Tak manžel mi udělal sebou jedno hubky a když to bude nejhorší, tak mu to tam prdnula bomba. A já se těším na něj, jakoby. Tam jenom nesmíte přistoupit s ním na dialog, protože on ho vlastně, on se neptá, že jo. Jeho to nezajímá, co říkáte. Jeho zajímá to, aby vás roztrhal na mraky. A to já jsem v tomhle hrozně snadná. No to klidně, to nevím, já to taky teda nemám připravený. To klidně můžu se ho ptát, ale on mi neodpoví. Já myslím, že já se budu hodně obracet na diváky. Tam to bude, diváci budou moje, možná i na kameramany. Takhle jako, no, že si toto pojednám, aby na kapelu. Je tady David dneska? No, tak ty mě měli rádi, kluci mě znají. Jako já pamatuju všechny, celou tu jeho skvadru. No těším se a doufám, že nebude dávat žádný záludný otázky, no. Jinak se taky je tady ta výhoda, to se ještě nestalo, že? Já se můžu zvednout, popřát mu hezký svátky, hezký Vánoce, Chanuku, která ostatně dneska začala. No a jít domů, nebo mezi diváky. Jo, už tam musíš, jo, už začínáš. No tak já tady ještě, tak mi pak řekněte, až tam mám být.